první hodinu jsem věnoval další velké postavě naší historie v cyklu husitství, a to je povídání o postavě nejdůležitější, o Janu Žižkovi z Trocnova a z Kalicha. A tak se, vážení posluchači, usaďte, začínám vyprávět to, co jsem zjistil v různých análech a knihovnách z písemných dokladů o Janu Žižkovi. Jan Žižka je neodmyslitelně spjat s husitskou revolucí a s následnými husitskými válkami. Bez tohoto geniálního vojevůdce by husité tak dlouhou dobu neovládali české země. Byl to právě on, kdo uvedl do vojenského života v té době naprostou strategickou novinku v bojové taktice vozovou hradbu, tedy naprosto nový a do té doby neznámý defenzivní způsob boje. Stejně tak byl prvním vojevůdcem své doby, který kladl velký význam na účinnost další novinky ve válečnické strategii a výzbroji, a tou novinkou byla děla. Ať už velké houfnice, či menší pušky, či ještě menší píšťaly. Jednalo se však vždy o děla, i když různých rozměrů. A proč nová defenzivní taktika boje a ony pověstné vozové hradby? Musíme si uvědomit, že husité z počátku válku nezačali. Vždy byli napadeni protivníky, kteří chtěli jejich revoluci z církevního hlediska naprosto nepřípustnou, již v zárodku zničit a utopit v krvi. Takže se husitské oddíly pouze bránili a proto Žižka vymyslel skvělý strategický tah vozovou hradbu. Jan Žižka v čele husitských vojsk nikdy neprohrál byť jedinou bitvu. Ano, stalo se několikrát, že nedobyl hrad či město. Vzpomeňme například na Plzeň či Karlštejn. Od nich odtáhl, aniž by je dobil. Ale nelze říci, že by prohrál. Byl především nedostižným strategem, o čem svědčí i fakt, že dokázal zvolit vítěznou strategii bitvy i po oslepnutí na druhé oko. O mládí Jana Žižky z Trocnova, později nazývaným i z Kalicha, to po výstavě svého hrádku jménem Kalich, toho v písemných podkladech mnoho není. Dochovalo se jen několik zápisů. Jan Žižka se narodil kolem roku 1360. Přesné datum narození známo není, stejně jako u Jana Husa. Nikde nebylo dohledáno. Ví se, že se narodil na tvrzi jménem Trocnov, což byl poplužní dvorec, tedy tvrz s vesnicí. Základy tvrze Trocnov objevil a odkryl v roce 1956 archeolog Antonín Hejna a lze tudíž předpokládat, že právě zde mladý Jan Žižka v mládí žil. V letech 1360 až 1400 se o budoucím vojevůdci dochovalo jen nepatrné množství písemných záznamů. Eneo Silvio Piccolomini, pozdější papež Pius II., který dostával přímé zprávy od účastníků husitských bojů, například od Oldřicha z Rožmberga, uvádí, že Žižka byl chudý a při královském dvoře od dětství živený. To by znamenalo, že mladý Jan se pohyboval jak u dvora Karla IV., tak později u jeho syna Václava IV. První, naprosto autentická zpráva o Janu Žižkovi, písemná zpráva, pochází z 3. dubna roku 1378, kdy se Žižka nacházel zpět v jižních Čechách. Listina z Krumlova uvádí, že jistý Mikuláš, řečený Plachta z Boršova,
urovnává své záležitosti po své smrti. Jedná se tudíž o závěť. Uvádí se v ní, že jako druhý jmenovaný svědek vystupuje jakýsi Johannes Dictus, což znamená jmenovaný, Ziskade Trucnov. To byl první písemný záznam o Janu Žižkovi. Z téhož roku však pochází i další, tentokrát dlužní listina, kde opět figuruje Žižka. A další listinou, kde bylo jméno Žižkovo jméno, pochází z roku 1381 v zápisech Krumlovského konventu řádu minoritů. Tato listina uvádí doslova. Cituji. Den Mikuláše, biskupa a vyznavače. Ješek Sládek z Krumlova, zemřel Peška, lovčí páně. Řehoř, otec Jana, řečeného Žižka, matka jeho Johana a manželky jeho dvě Kateřiny se svými předky. Tento zápis dokládá, že otec Jana Žižky Řehoř, jeho matka Johana a dvě manželky stejné Kateřina, včetně dalších předků, byly předmětem sloužené zádušní mše právě na svátek Mikuláše a sloužení mše tedy požádal sám Jan Žižka. Významnou událostí, která historikům pomohla alespoň nepatrně nahlédnout do mládí Jana Žižky, byl až objev Čáslavské kalvy. Zde totiž byly uloženy ostatky Jana Žižky. Antropologickým ohledáním bylo zjištěno, že, a cituji, na levé očnici je snížen její strop jako následek poranění krajiny levého oka, utrpěného pravděpodobně ještě před ukončením růstu individua. Předpokládáme-li, že tyto ostatky skutečně patří husickému vojevůdci, lze dovodit, že o levé oko přišel zhruba ve věku 10 až 12 let úderem sečné zbraně do tváře. Píše se dále v posudku. Co to znamená, že prakticky v jeho 10. až 12. rokem nebo v 10. až 12. roku jeho života byla s největší pravděpodobností tvrz Trocnov napadana pravděpodobně knechty Rožmberků či Budějovických, což se potom projevilo v následném chování na Žižky. Další dochované písemné zprávy o Žižkovi pocházejí z let 1408 až 1409. Jedná se zejména o zápisy v popravčí knize pánův z Rožmberka, konkrétně v Jihlavské popravčí knize. Z těchto zápisků vyplývá, že chudý zeman Jan Žižka z Trocnova v roce 1408 vyhlásil, tehdy se říkalo opověděl, nepřátelství Jindřichu z Rožmberka a královskému městu České Budějovice. Zároveň, jak bylo v té době zvykem, vstoupil do zbojnické roty muže, známého jako Matěj Vůdce. Tento muž po dopadení a při útrpném právu vypověděl, že rota nejednala pouze na vlastní pěst, ale vykonávala i práci sjednanou a placenou. Platili je, jak vyplývá ze zápisu, zejména Litol a Albrecht Bílovští z Lichtenburka. Mezi významné muže, se kterými se Žižka v rotě Labků setkal, patřil Jan Sokol z Lemberka. Hinek z Kunštátu, známý jako Suchý čert, Čiraček, Racek, Kobila. O Sokolovi z Lemberka ještě uslyšíme. V té době bylo naprosto normálním jevem, že malí zemani vypovídali mocným sousedům jakousi soukromou válku, což jim umožňovalo přepadat jejich zásobování. O tomto jevu se prokazatelně ví již z doby vlády Přemysl II. Otakara. Známým případem je například Hynek Berka z Dubé, přičemž přídomek Berka
spočívá právě v onom přepadávání po opovědění nepřátelství sousedům nebo dokonce i samotnému králi a bral si z toho jakési daně, tehdy se říkalo berně, a z toho onen přídomek Hynek Berka z Dubé. Změna životní dráhy Jana Žižky nastala dne 25. dubna 1409, když v Žižkův prospěch vydal král Václav IV. Na hradě Žebráku list, který oznamoval purkmistru a konšelům Českých Budějovic, že jim je uděleno svolení smířit se s Janem Žižkou. O 3 měsíce později na hradu Točník vyhotovil Václav IV. Další amnestující list, němž oznamuje budějovickým, že přijal na milosti Jana, řečeného Žižku, svého milého věrného, odpouštěje jemu milostivě všechny výtržnosti učiněné proti němu a proti koruně království českého. V podstatě Jan Žižka od krále Václava IV. Dostal generální pardon. Další osudy Jana Žižky jsou popsány u polského kronikáře jménem Jan Dlugoš, a to ve spisu Annales Polonea. Ze zápisu vyplývá, že Jan Žižka sloužil v letech 14 až 1411 jako žoldnéř ve vojsku polského krále Vladislava II. Jagela a účastnil se bojů proti řádu německých rytířů. Spekuluje se, že do Polska mohl být vyslán právě Václavem IV., ale písemné doklady o tom neexistují. Ze zápisu však ani nevyplývá, zda se Žižka osobně účastnil i velice významné bitvy u Grunwaldu. Legendy sice praví, že právě tam přišel o levé oko, ale my již víme, že o něj přišel v raném mládí. Zápisy hovoří dále o tom, že se Jan Žižka zúčastnil vojenských operací po vítězné bitvě u Grunwaldu, a to při obléhání různých pevností a hradů v držení německého řádu rytířů na polském území. A právě v Polsku s ním působil již nám známý Jan Sokol z Lamberka a vedl si tak dobře, že po dobití hradu Radzyně dal polský král dne 23. září Ježkovi, zvaném Sokol, rytíři českému, hrad do správy. Zkrátka stal se jeho velitelem. V roce 1414 se objevil v soudní knize Novoměstské záznam, že jistý Janek Jednooký, vrátný krále Václava, zakoupil Václava Stoherky za 13 kopt grošů dům v ulici Na Příkopě. Vrátný krále Václava neznamenalo, že dělal Jan Žižka vrátného. To ne, tak se říkalo veliteli městské stráže, královské městské stráže. Jenomže tento dům Na Příkopě Jan Žižka dlouho neměl. Už v roce 1416, a tam už se psalo o tom, že se jmenoval ten člověk Jan Žižka, dům prodal, přidal si a za částku 50 kop grošů koupil rezidenci v dnešní Pařížské ulici. V té době však již nebyl vrátným, ale měl titul panoše krále Václava IV. A pak nastala mezera v záznamech od polského tažení a počátkem husitských událostí a je pouze dohadována. Nicméně tři anglické slovníky, vydané počátkem 19. století, jakési také si informace poskytují, ale jinak nejsou nijak ověřeny. V těchto slovnících se uvádí opakovaně, že se Jan Žižka zúčastnil při stoleté válce mezi Anglií a Francií několika tažení. Uvádí se v nich, že Žižka měl dokonce bojovat v řadách vojska anglického krále Jindřicha V. v legendární bitvě u Azincourtu.
Zkušenost této bitvy mohl potom Žižka použít a využít například v bitvě u Sudoměře. V krátkosti. Zhruba 10 000 anglických vojáků, mezi nimi měl údajně i být Jan Žižka, se bránilo útoku až 60 000 žoldnéřů a vojáků francouzských, plně ozbrojených, to znamená ve zbrojích brnění. Angličané měli takzvané velšské luky, což byly 2 metry, o 180 až 2 metry veliké luky s velkým dostřelem a velkou průrazností. Na vzdálenost 200 metrů měli dole 400 metrů. Na vzdálenost 200 metrů šikovný lučišník dokázal prorazit šípem klasické brnění. Na vzdálenost 100 metrů dokázal prorazit i v té době nejlepší brnění, takzvané kroužkové, tož bylo z kousků plechu nasazených na sebe jakoby šupiny, čímž se zvyšovala odolnost, ale na 100 metrů to postřelili. A právě proto, že několik dní pršelo, pole bylo rozmoklé, tak přesila francouzských železných pánů se začala do toho pole bořit i z koni. Se skakovali dolů, ale protože byli těžcí, v brněních vážili okolo metráku 120 kg, tak se bořili a špatně se jim pohybovalo a 10 000 lučešníků se svými velskými luky je pořádně vytrestalo. Oni je tam totiž většinou těmi luky z dálky pobili. A právě tato zkušenost mohla Janu Žižkovi pomoci ve zmiňované bitvě u Sudoměře. Ale pojďme dál. Podle dalších středověkých zápisů, opět nedoložených jiným způsobem, měl být Žižka jako žoldnéř dále v Dánsku, Uhrách a naposledy v Sasku. Zároveň není možné doložit písemným záznamem, kromě kronik, například Bartošova kronika, i další informaci, že po návratu z ciziny měl Jan Žižka sloužit v pozici komorníka královny Žofie. Tamto uvádí kronikář Bartoš, ale oficiální písemná listina o tom neexistuje. Existuje ale celá řada hypotéz, které se pokoušejí vysvětlit, jaký mohl být vztah Jana Žižky k Janu Husovi a jakým způsobem probíhal jeho přerod v ortodoxního zastánce jeho učení. Je totiž známo, i jsou na tom písemné doklady, že pokud byl Jan Žižka v cizině, tak na věci duchovní příliš nedbal. Písemný důkaz o jeho přerodu samozřejmě chybí. Nicméně se tak stát muselo, vyplývá to z logiky věci, neboť písemné prameny, a to už jsou oficiální listiny, uvádějí, že 30. července 1419 byl Jan Žižka jedním z předních účastníků první pražské defenestrace. O pražských defenestracích jsme tady již pořad měli. A poté již následovalo nejslavnější období Žižkova života, a to jako neporazitelný vojevůdce husitských vojsk, který nebyl nikdy ani v jediné otevřené bitvě poražen, čímž se může chlubit opravdu jen málo který vojevůdce. Šel čas, byly bitvy, o nich jsme si tady už také povídali, tak se pojďme vrátit k Janu Žižkovi. Podle legendy u hradu Rábí mu bylo vystřeleno šípem jednoho z obránců i levé oko, teda pravé oko. Takže Žižka oslepl. Nicméně o této zprávě oficiální záznamy neexistují a tak to necháme jenom na poli legend. Oficiálně víme, a na to listiny existují, že Jan Žižka konec své vojevůdcovské kariéry provozoval jako slepý. Ale vraťme se k listinám. Dne 23. září 1424
vyrazila husitská vojska se slepým bojevůdcem na Moravu proti rakouskému vévodovi Albrechtovi. Při tomto tažení se Žižka rozhodl dobýt hrad u Přibyslavy. Jenomže v té době již delší dobu trpěl, jak bylo uvedeno v listině, hlíznatým onemocněním, které kvůli nedostatku času nijak neléčil. Staré letopisy české uvádějí. Cituji. Tady se bratr Žižka smrtelně roznemrhl od hlízy a učinil odkaz svým věrným bratřím Čechům. Pak se bratr Žižka poručil milému Bohu a skonal ve středu před svatým Havlem, to znamená 11. října roku 1424. A všechen lid přijal jméno sirotci, jako by jim zemřel rodný otec. Tolik staré letopisy české. Převážná část historických pramenů hovoří o tom, že slepý vojevůdce zemřel na následky hlízy, teda z jakéhosi nádoru. Tento symptom byl tradičně spojován s formou moru, při němž se tvoří hlízy, zejména ve tříslech a v podpaží. Ze současného lékařského hlediska se jedná o zduření uzlin, které vzniká při jakémkoliv zánětlivém procesu. Tuto spojitost, tedy s morem, však vyvrací hned několik faktů. Mor byl velice a vysoce nakažlivou nemocí s mnoha četnými úmrtími. Ve středověku se vždy jednalo o obrovské epidemie, spíše však pandemie. Kronikáři po celé zemi české však v roce 1424 o morové nákaze v českých zemích nikde nepíší. Mor přišel do Čech až o rok později. Prameny uvádějí, že u Žižkova lože neustále v posledních dnech dleli všichni jeho nejbližší, velitelé a přátelé. A přitom se nikde neuvádí a neuvádělo, že by byť jediný z nich onemocněl či dokonce zemřel na mor, což by při jeho vysoké nakažlivosti zákonitě muselo přijít. Takže se zřejmě opravdu nejednalo o mor. Jedna z dalších alternativ, nad kterou se zabývali již ranhojiči a lékaři ve středověku, hovoří o možnosti otravy arzenikem z potravy. Ale opět nebyl nikdo další touto potravou a otravou postižen a o zločin se v žádném případě jednat nemohlo. Nikdo cizí, totiž kromě přátel, se do Žižkovy blízkosti ještě dříve, než byl upoután na lože, nikdo nedostal. Pozůstatky Žižky byly současnými prostředky zkoumány a arzén byl zcela vyloučen. Nejpravděpodobnější příčinu Žižkovy smrti přinesl profesor Josef Thomayer. Hlízy totiž označil názvem nežit. Určité oblasti těla vytvoří více ložisek, mohou se spojit a může vzniknout nežit až velikosti pěsti. Ten se pak nazývá karbunkl. Léčení takového zánětlivého procesu současnou lékařskou metodou i nyní vyžaduje chirurgický záklok, to znamená, že se ten nádor nežit rozřízne, vypustí se hnis z krví, vyčistí a hlavně se podávají antibiotika. Ty samozřejmě ve středověku nebyly a Žižka se dle zápisů kvůli nedostatku času nenechal ani ranhojičem prohlédnout, takže mu nemohl být karbunkl vyříznut, čímž by si pravděpodobně zachránil život. Dle profesora Thomayera zemřel Jan Žižka na celkovou sepsi, tedy otravu krve po nezvládnutém karbunklu. Takže to je s největší pravděpodobností a do současné doby se žádný jiný názor neobjevil. Příčina úmrtí Jana Žižky. Ale co jeho příbuzenstvo?
měl nějaké, nikde v legendách, knihách, ve filmech se o tom nepíše a nemluví. Takže jsem se o to zajímal. Tento oddíl života jsem si proto nechal až na závěr. Jak již víme, otec syna Žižky se jmenoval Řehoř, jeho matka Johana či Jana. Obě jména jsou uváděny v několika listinách. Žižka měl dvě manželky. Obě se jmenovaly Kateřina a obě mu zemřely. Kolik měl celkem sourozenců, známo není. Historicky je doložen pouze bratr Jaroslav, který spravoval Žižkův hrad Kalich a později po Lipanech byl popraven. Že by jim stal vítězů? Další historicky doloženou příbuznou je sestra Aneška. Dle pramenů je doložena jedna její dcera Anešky, která měla za manžela muže jménem Jindřich či Ondřej. Zde se prameny rozcházejí, buď Jindřich nebo Ondřej z Dubé. Tento příbuzný Jana Žižky však zahynul v bitvě u Malešova, ale nikoliv v řadách husitských bojovníků. On tam bojoval proti Janu Žižkovi. Historické prameny se ještě zmiňují o příbuzné Jana Žižky jménem Anna. Podle záznamů by se mělo jednat o jeho tetu či sestřenici. Podle skvělého spisovatele literatury faktů Miroslava Ivanova by měl mít Žižka dvě dcery. Starší se měla provdat za jistého Jindřicha z Doudleb, který byl snad jako loupeživý rytíř uvedený ve spisech o výpovědi chyceného Lapky Pivce a zaznamenáno v popravčí knize. Druhá dcera měla být provdána za Ondřeje z Dubé, a to je velice zajímavé, bratra Jana Roháče, čímž se Jan Roháč z Dubé stal blízkým příbuzným Jana Žižky. Jan Žižka byl jeho tchán. Možná i proto byl Jan Roháč z Dubé okamžitě po dobití Sionu i se všemi svými druhy popraven. Jan Žižka, jako skutečný Čech, se postavil na stranu pravdy hlásané Janem Husem. Byl velmi přísný na sebe i na ostatní a vyznačoval se vyžadováním přísné kázně i ve svých vojscích. Bez ní by nemohla tato mnohdy daleko méně početná vojska a hůře vyzbrojená vítězit proti početnějšímu a lépe vyzbrojenému nepříteli v mnoha bitvách. Kázeň a genialita vojevůdce, to byly atributy jeho vítězství. Jan Žižka se právem zapsal do českých dějin a řadí se mezi české velikány. A právě pro jeho čeství, vlastenectví a službu zemi, kterou miloval, se nynějším evropským anebo evropanským mocipánům nelíbí a záměrně potírají a dehonestují vše české, vše, co by mohlo především v mladých lidech zvednout národní hrdost a sebevědomí. Nehodí se jim to do krámu. Jak jen mohou, házejí na Žižku celé škopky špíny, lží a polopravd, jen aby právě především v mladé generaci potlačili pocit vlastenectví, hrdosti na svůj národ, na své předky a tím snadněji je mohli manipulovat a ovládat. Pro mne bude Jan Žižka vedle Jana Husa a Jana Amose Komenského vždy patřit k největším postavám naší české historie. Mnozí mi namítají, a co Karel IV. Vždyť v té anketě před lety byl vyhlášen největším Čechem. Ano, říkám já, ale on byl Čechem jenom z poloviny, neboť jeho otec, Jan Lucemburský, byl Francouz. Ale jak Jan Žižka, Jan Hus či Jan Amos Komenský, to byli roduvěrní Češi. A právě proto je považuji za jedny
z největších Čechů naší historie. Tento oddíl o husitství, který jsme postupně vysílali z Kladenského studia, bude zakončen někdy v budoucnu posledním, úplně posledním vyprávěním a bude to vyprávění o tom, jaké zbraně používali husité a jejich protivníci. Domnívám se, že stejně jako jste se v předešlých čteních o Janu Husovi, defenestraci, bitvách, husitství, i nyní u Žižky dozvěděli záležitosti a fakta, které jste dřív nevěděli, ani já jsem mnohá nevěděl, tak ani neznáme původ a vznik a zbraně, kterými husitská vojska vítězila v tolika bitvách. Takže to by bylo pro dnešek z dějin vše.